Dobrý den, vážené čtenářky a vážení čtenáři. Rád bych vám představil 39. číslo Respektu, které jsme pro vás nachystali tenhle týden. A ta naše obálka ve vás možná vyvolá mírný úlek, který bych hned rád uvedl na pravou míru. To sice ta avizovaná válka se netýká dneška, ale týká se roku 1913, od nějž uplynulo letos přesně 100 let. A důvod, proč jsme se hlavní téma čísla rozhodli věnovat 100 let starému roku nebo 100 let starým událostem, je jednak v tom, že to byla výjimečná éra předcházející první světové válce a nejhoršímu konfliktu, který lidstvo do té doby poznalo. A hlavně v tom, že ačkoliv už je to poměrně dlouhá doba, tak ten rok se k tomu našemu v něčem podobá. Tehdy vlastně lidstvo došlo na vrchol dosavadní prosperity, svět byl velmi propojený, ekonomicky zabezpečený, kulturně se rozvíjející a přesto nikdo nečekal katastrofu, která se chystá. Takže ten důvod, proč se detailně věnujeme tomuhle tomu roku, je v tom, že bychom rádi udělali paralelu k tomu, jak se vyvarovat věcí, o kterých třeba dneska ještě ani nevíme. Téma čísla nám ukazuje, jak důležité je se vyznat v tom, co se děje. A k tomu, aby jsme se lépe vyznali v současnosti, jsme pro vás připravili rozhovor s předním britským ekonomem Lordem Turnerem, což je člověk, který zasedal v mnoha britských vládních komisích. A on vlastně mluví o tom, jak se poučit z krize, jakým způsobem předcházet podobným situacím. Lord Turner je zajímavý v tom, že na rozdíl od většiny ekonomů nezdůrazňuje tolik důležitost ekonomického růstu, ale kvality veřejných služeb, které jsou podle jeho názoru pro voliče mnohem důležitější než růst jako takový. Blíží se volby do poslanecké sněmovny, k čemuž samozřejmě chystáme řadu materiálů, mimo jiné reportáže z různých regionů. A v tomto čísle se dočtete o tom, jak se vlastně v Česku vybírají kandidáti, kteří potom mají reprezentovat voliče. Podívali jsme se na takový zajímavý detailní případ na Ostravsko, kde se vlastně z dosud neznámých důvodů nedostal vůbec na kandidátku velmi úspěšný primátor Petr Kajnar, jedna z velmi pozitivních a dobrých postav ČSSD. Takže naše redaktorka zkoumala, jak se to může stát a jaké jsou vlastně mocenské vlivy v pozadí, že i takhle nadějný člověk nakonec nemá šanci kandidovat. Čím dál víc rodičů dnes řeší otázku, jestli své dítě dávat do školy v 6 letech, jak bývalo zvykem, anebo mu nástup školní docházky posunout o rok. To, že ve třídách jsou pak děti různě staré, dělá občas neplechu. A v textu na rubrice Trendy si přečtete, jestli jsou odklady rozumné nebo ne, a také o tom, že se občas už objevují úvahy, zda nástup školní docházky neposunout o rok celkově a aby děti chodily až od 7 let. Vážené čtenářky, vážení čtenáři, doufám, že vás toto číslo Respektu zaujme a přeji vám příjemné čtení a příjemný týden.